Mně se zdává ošepotání katedrální. Vítejte v Praze, welcome to Prague. Let's first have a coffee at the Obecný dům. This Art Nouveau gem is home to one of the city's most beautiful coffee houses. Že ho znám a nikdy nepoznám. Mně se stýská. Wenceslas Square, at the top end, the National Museum. During the suppression of the Prague Spring in 1968, Soviet troops shelled the museum, believing it was a government building. 6 months later, the student Jan Palach burned himself in protest as a human torch. Ten na mě čekává, jen na mě čekává, ten nej nad Vltavou. Prague's new town is characterized by beautiful arcades. In the Lucerna or Lantern Passage, there is a sculpture by David Czerny, by whom we will still see a rotating head and giant babies. Kam mraky jdou, sní na pořád, už mý sny zůstanou. Through the exit of this arcade, we suddenly leave the hustle and bustle of the city behind us and find ourselves in the Franciscan Garden. Tak ti zpívám o putování, velkých dálkách Pantarej, zvonek snů tvých vítězících, potom všem, že se ti nestýská, už nikdy neříkej, že ne. Nad Vltavou, Praha si tančí chůzí houpavou. Ať mraky jdou, kam mraky jdou, sní na pořád, už mý sny zůstanou. We walk through the narrow alleys of Prague's Old Town to the central market square, the Old Town Square. Kolik zvládnem bolestí, kolik nám dvěma jich láska schovává. A jestli půjdu s tebou, komu z nás se poštěstí, co kde začíná, kdo dál se potkává. Nad Vltavou, Praha si tančí chůzí houpavou. Ať mraky jdou, kam mraky jdou, sní na pořád, už mý sny zůstanou. Lásko, já vím, dělám chyby, ale to bych nebyl já. Byť je to občas se mnou dost těžký. Probably the most famous sight in Prague, Charles Bridge. Built in the 14th century, it is one of the oldest stone bridges in Europe. Jsme to ustáli. Půjdu s tebou až tam, kde začínáme vnímat, že tu jsme jen my dva, že láska není šachmat. Půjdu s tebou až tam, kde není proč utíkat, můžeš se mnou počítat. Oh, lásko, já vím, nejsem ideál. On Malá Strana, the lesser town, you find the church of St. Nicholas, and also this sculpture of Czerny, two dictatorships, fascism and communism, who facing Czechia, well, you see for yourselves. Přisty úskalí,
The Baroque-style Wallenstein Palace is the largest palace in Prague. The Senate of the Parliament has its seat here. Začínáme vnímat, že tu jsme jen my dva, že láska není šachmat. Půjdu s tebou až tam, kde není proč utíkat. Můžeš se mnou počítat. Oh, jsme to my, noci probdělí, můžeme si povídat o čemkoliv. Nerad bych tě ztratil, vždy to víš. Jsme to my, noci probdělí, řekl jsem ti, ať se stane cokoliv. Nerad bych to všechno zničil, chci tě mít. The garden of the Vrtba Palace is hidden behind a regular house entrance. Like the former, it was also built around 1630 in the late Renaissance style. My dva, že láska není šachmat. Půjdu s tebou až tam, kde není proč utíkat. Můžeš se mnou počítat. Oh, půjdu s tebou až tam, kde začínáme vnímat, že tu jsme jen my dva, že láska není. On Hrachani, the castle hill, the largest enclosed castle area in the world, is situated. Počítat, můžeš se mnou počítat. Worth seeing are St. Vitus Cathedral, the coronation church of Czech kings, the Belvedere with a singing fountain, and the Golden Lane, where alchemists supposedly tried to make gold and the Philosopher's Stone. We follow the Vltava river a little way and pass Frank Gehry's dancing house. American bombs fell here in the third air raid in 1945. The pilots had mistaken Prague for Dresden. In the 1960s and 70s, the Order of Malta, who is the owner of this wall, promised the authorities to remove the anti-communist messages. It remained a promise.